lui. Alo, de cum cubice? De alo, se Petra Bartosze. A mnie to są okej, udo. Let's go, mamy centro. Habt ihr gesagt, zwei Plätze heute, ein einzelner Plätze? Petra Bartosze, Gustav, und damit die Sieben, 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 die pan Stanislav Boh, spolumajitel firmy Trevos a pan Martin Bulíř, zástupce firmy Autokelly. Now it's time for the last podium ceremony of Division Buggy. The prizes will be handed over by Mr. Birke, MP of the Czech Parliament, Mr. Polanski and Mr. Jirovec from the Volkswagen Corporation representatives, general partner of the race, Mr. Hoshan, race partner of the insurance company HVP, Mr. Bochler, deputy mayor of Lubavaka, Mr. Boch, representative of Trevos, the race partner, and Mr. Bulíř, representative of Autokelly, the race partner. Cheers. Petr Bartoš se vrátil na autokrosové tratě po dlouhé přestávce na popud svých fanoušků a myslím si, že teď Petr rozhodně nelituje toho, že se vrátil zpátky. Vy, Peťo? Na druhém místě dojel jezde se statovým číslem 2 Erwin z Grenci z Lotyšska. V dnešním závodě v divizi Super Buggy zvítězil jezdec se statovým číslem 7 Jakub Kubíček, Česká republika. Protože na počest vítěze zazní česká státní hymna.